Slyšíme se? Slyšíme se? Tady David. I když se dnes budeme bavit o vzácném onemocnění kůže, ichtyoze, dnešní podcast Slyšíme se bude, jak pevně doufám, plný naděje a taky dobré nálady. Protože s každou životní překážkou se dá nějak naložit. A Kadlecovi, moji dnešní hosté, se rozhodli spolu se svým synem Martinem na vlastním příběhu nejenom ukázat cestu, ale i pomáhat právě pacientům s ichtyozou. Tak právě o tom bude dnešní Slyšíme se. Vítejte. Slyšíme se. Ve studiu vítám Hanku Kadlecovou a jeho syna Martina. Ahoj oběma. Ahoj. Ahoj. Děkuju moc krát, že jste si dneska udělali čas. Začali bychom asi tím, že bychom měli vysvětlit našim divákům, co je to vlastně ichtyóza. A já bych to chtěl nechat na Martinovi, protože si myslím, že čím jednodušším způsobem to vysvětlíme, tak tím líp to lidi pochopí. A Martin to určitě už umí za tu dobu. To je pravda. Jak už jsem to vysvětlovala velmi často dětem, co třeba se mi vyhýbali kvůli tomu, prostě jak vypadám. Ale ichtyóza je prostě kožní onemocnění. Ichtyóza podle prostě latinského názvu ichtys, což je ryba. Vlastně my vypadáme trošku jak ryby. Máme šupiny na té kůži takový. Můžete si klidně i podívat. Koukám, no. Ano. A je to vlastně takový opak motýlích křídel. Zatímco oni se snaží tu kůži tam co nejvíc udržovat, tak my se ji snažíme sundávat, jakož nám roste o dost rychlejce než vám. Což je někdy i výhoda, ale někdy nevýhoda. Třeba výhoda je to, žíznu se, nebo prostě škrábnu. Zaroste to rychlejc. Jakož ta kůže roste rychlejc. Ale nevýhoda je právě, že třeba kvůli těm vrstvám kůže se nepoutím, ale přehřívám, což jsou typy ichtyózy, kdy třeba ta i kůže zbělá, ale já mám ten typ, kdy zčervenám a my si děláme prču, jakože jsem pak rajčátko. A vlastně ten pot totiž přes ty vrstvy neprochází tak dobře, takže třeba ono nám roste i na hlavě, takže my tam musíme pak odlupovat tu kůži pinzetu a je tam taková plíseň smradlavá prostě a mnohdy i mě to smrdí, musím uznat. No Martina, když o tom takhle mluvíš, tak to vypadá, že vlastně si přijal tuhle tu nemoc jako součást svého života, se kterou se musí bojovat. Je kromě teda té časové náročnosti, ta péče zabere spoustu hodin denně? Jo, zabere. Třeba vy řekněte mi, jak jako vy vstanete, zkuste to popsat. Kolik vám já to zabere jsem času? Extrém, mně stačí 5 minut, já se vyčistím zuby, takhle si učešu vlasy a jdu. A oblíknete se ještě. A oblíknu se. A my tohleto děláme taky, vyčistíme si zuby, ale právě se ještě musíme namazat, vyčistit ty zuby, právě oblítce a až pak můžeme jít. A to mazání se nám zabere se sakramentský čas. Třeba 30 minut nám trvá toto. To mnohem díl ráno, když vyndáváme kůžičku často z uší. A jelikož ona nám tam někdy zapadává, pak třeba blbě slyšíme. Hodinu a půl ráno zhruba. Péče. Já bych poprosil, Hanko, teďkon teda předám slovo tobě, jestli nás máš nechá chviličku mluvit. Pojď mi nastínit, jak vlastně vypadá takováhle rodinná rutina. Všední den vy vlastně s Martinem máte distanční výuku celou dobu, nejenom v době lockdownu, ale celou dobu jedete distančně. Tak jak vypadá váš všední den? Určitě. Tak vlastně už Martinek to teda v podstatě krásně popsal, to ráno je tam úplně jiný než u normálních dětí, je to o tom, když on vstane, tak už je po té noci je ohromně vyschlá, popraskaná a zase, jak on i říkal, že rychle roste, tak všude trčí ta kůžička. Takže záleží, jaký je stav té kůže, to nemůžu jakoby nikdy jakoby dopředu vědět, jak to bude, jestli je potřeba ráno brousit, ráno uhlazovat nebo odstraňovat tou pinzetou, jak už taky povídal. Takže vlastně domazáváme, odstraňujeme přebytečnou kůži, čistíme ouška, aby vůbec slyšel, protože ta kůže, která se uvolňuje, mu padá i do uší. Promazáváme i oči, což takhle on si musí dodělávat i kdykoliv během, protože on má krom jiného syndrom suchého oka, tak ještě jakoby tomu celkově jakoby hrozně to zhoršuje, ale je tam velký úspěch už u toho syndromu suchého oka. Ty děti nedokážou uzavřít oči. A Martínek byl jedním z nich. Jsme si dělali legraci, že nepoznáme, jestli spí nebo jestli je vzhůru. Ale právě tou správnou péčí a těma krémama už teďko krásně ty víčka dozavírá. Ale je to o tom opravdu, že se musí domazávat, kdykoliv on cítí tu potřebu, že si tam zase potřebuje ten krémík dát. Takže ráno, když se zbudíme, tak je ta základní péče po té noci zhruba těch hodinku a půl, kdy ho musím jako zprovoznit, aby mohl hejbat ručičkama, aby dokázal dát v pěs, aby to neměl stuhlý, to samý nožky, aby dobře se mu jakoby chodilo. Tak to je tak zhruba ta hodinka a půl. Pak během
toho dopoledne, kdy se třeba učíme, nebo si hrajeme, nebo někam jedeme, tak už se domazává relativně Martínek sám a tam si domazává to, co je potřeba. To znamená obličej, krk, ruce, to, co je vystaveno povětrnostním vlivům, nebo celkově prostě, kde si to otírá. Prostě, kde se to jde vidět. Kde to jde potřeba, kde to jde vidět. Potom domazáváme takový jedno zase hlavní během toho dne ještě, kdy zase ideálně, jakoby, aby byl celý, my máme mazací pult. Hlavně často to domazáváme. To domazáváme nejvíce, jakož těma rukama často chmatám. Ano, to si otírá nebo obličej. Takže pak je ještě takový to jedno hlavní mazání během toho dne, kdy zase je potřeba celý to tělíčko zhydratovat ideálně. A pak to samý je večer, ta velká serviska nebo ta údržba. A to, když potom večer takhle dokonáme, tak zase, než to jdu udělat, tak vidím, jak to tělo vypadá. Když vidím, že je potřeba udělat něco víc, což my říkáme taková kompletní serviska, to nazýváme, tak je potřeba jít do vany, kde já musím Martínka nechat ho odmočit to tělo, tam má puštěný pohádky a svačinu. Nebo si tam hraje prostě s legem, s Playmobilem. Ano, nebo si tam hraje tak, aby mi tam vydržel, aby se opravdu odmočil tou kůžičkou. Ale máme tam často nějaký, jakože třeba dobrá sírná sůl pro nás. Fakt jako, jakož prostě hotel Termál Mušov, tam mají fakt jako přírodní sírnou vodu a nám to strašně pomáhá. No a když potřebujete takhle tolik hodin trávit právě takovýhlema zdravotníma věcma, Marťas, řekni mi, tak seš mladý hyperaktivní kluk, já to sám vidím na naší dcerce, která si musí jenom na 2 hodiny denně nalepit okluzor na oko, to je maximum, co po ní vlastně chceme. No a my jsme to dřív taky používali, ale... A někdy to hrozně štve a steká se nám. No, někdy mě to taky přijde nepohodný, jakože prostě, že to... Já prostě pak takový... David myslí péči o kůži. Já myslím to péči o kůži. Kromě péče o kůži, to mě jako... Nudí mě to jako, ale nedalo by se říct, že jako zase... Ale jako ne, že by mi to bylo a zase jupí, já se jdu mazat, jupí. Rozumím. Prostě to přijímáš tak, jak to je. Jo, prostě není to nějaká překážka, s kterou se musí bojovat. Já to beru prostě, že s tím musíme spolupracovat. Výborně. Martine, přišlo ti někdy líto, že zrovna ty tuhle tu nemoc máš a že zrovna na tebe prostě toto jako vyšlo? Mám trampolínu a když je jaro nebo léto, fakt teplo a já si chci jít zaskákat. Třeba týden už jsem nešel a bazén nemáme ještě zprovozněný. Máme bazén kvůli tomu, že trávíme v létě hodně času v bazénu, tak já si přijdu, proč to musím mít, nemůžu kvůli tomu na trampolínu. No, musím souhlasit s Martinkem, že jestli má někde nějaký pocit. On jako všeobecně naopak i na srazech, když máme pacientů nebo když děláme besedy, tak on krásně říká, že šťastný lze být i s ichtyozou, což on sám vysloveně to z něj takhle vyšlo. Ale určitě, a tomu rozumím naprosto, tak pro ně je hrozně limitní ta nefungující termoregulace. To mě jako fakt to. Protože když je léto, tak fakt nemůžeme mezi kamarády, nemůžeme... Já to nebudu říkat zprostě, jakož prostě, nerad mluvím zprostě. Dokonce máme doma zařízení to, že jedno zprostý slovo rovná se 40 kaček. Aha, kolik už máš stranou? Hodně. Už táta má dokonce... Táta už má... Jo, platí všichni, i rodiče. Jo, a když řeknu něco já, tak to řeknu, dám prostě tátovi. Nedávej návod pro holky tady, není to dobrý. No, nedávej návod. Jakož jinak by... už jsem s táty, kdyby se měla sečíst všechny ty peníze a tak by to možná byl už aspoň 4 000. Jo? Jsem s táty vytáhnul, jakož on se někdy začne nadávat, řekne zprostý slova, tati, 40 korun. Má třeba fakt hroznou, nepříjemnou chvíli. Najednou slyším zprostý slova, tati, 40 korun. A najednou prostě představte si to. Už týden třeba táta neřekne zprostý slova a mně se děje třeba něco nepohodného. Jo? Úplně představte si černý míst, prostě můj svět, pohled. Černý najednou. Táta, 2 zprostý slova a já. A najednou se to všechno rozaří a tati, 40 korun. Bedačka nadšenej, super. No a myslím si, že bychom mu mohli říct, že možná se to nakonec nesvezení, jelikož to nebylo dokonalý, aby tam neslyšel tohle. Myslím, že to je dokonalý. Já myslím, že to je dokonalý. Pojďme se ještě vrátit, Hanko, teď na úplný začátek. Vy vlastně jste s manželem byli jako...
běžný, celkem bezstarostný mladý pár, který prostě toužil za to, že založit rodinu z běžného způsobu lásky a tak, ano, jak to bývá, ano, to nešlo. Jasně. Takže proto jste se rozhodli pro adopci a vlastně tím, že jste potkali Martinka, tak vám... Můžu pak říct jenom to potkání? Potom řekneš potkání. Pak to doplníš. Tím, že jste potkali Martinka, tak vám vlastně do života vstoupilo i to nový téma, to je právě takováhle vzácná nemoc. Měla se někdy v budoucnosti jako nějakou třeba slabší chvilku, že jste si toho vzali jakoby hodně, že vlastně ta každodenní péče, že každý to máme, asi i my určitě, s dvojčatama, jo, že si říkáme, ježiš, kdyby jsme měli jedno dítě, tak teďko něco, ano, jo. Ano, tak ano. Jako přicházejí takovýhle vlny, nebo už po těch letech ne? Určitě, jo. Jako já vždycky říkám, že nikdy nelituji rozhodnutí mít Martinka a osvojit si vůbec jako jakýkoliv dítě z domečku, že manžel sám je osvojený, takže toho jsem nelitovala nikdy. A... No a jsme s tátou ačkoliv nejsem přímo jako, že přesně jeho syn, jak by má každý otec syna. Jako biologický, myslíš? Jo, jasně. Tak si kopie. Ačkoliv jsme si stejně podobný. Ano. Teď řeknu to potkání, ale jakož počkej, za chviličku, to jenom, já ještě odpovím, ta společnost, pak to řekneš, třeba. Jasně. Tak vlastně určitě, tady ten stav, jako kdy si prostě řeknu, že je to náročný, nebo že jsem si to představovala jednodušeji, myšleno ta péče vůbec celkově, to, že jsem někdy unavená, že jako opravdu už nemůžu, tak to samozřejmě přichází, to jako, to si myslím, že je i logický, to zažívají i maminky, které normálně se narodí, jako by miminko s ichtyozou samozřejmě, a ještě přesně, jak si řekl, každý rodič někdy má takovejhle pocit, že už to je jako na něj moc, že už to jako nedává, ale pak prostě nejenom Martínek, myslím si, že každý dítě je dár, a Martínek Kort je náš ohromný učitel jako v mnoha věcech a vždycky mi to vrátí. Můžu se na něco zeptat, kolik lidí, dětí v mém věku, když mi bude 10 tento rok, zná hodně věcí a superhrdinové ho vůbec nezajímá, přijdou mu to jako úplný pitomosti a zajímá ho Tomáš Garrigue Masaryk a věci ohledně historie a Albert Einstein a jako málo, zná málo, teorii relativity neboli E rovná se MC na druhou. Martínek má netradiční záliby a opravdu jakoby v mnohým nás naučil, že přesně, že se nemá člověk trápit jakoby hloupostma a jak říkám, to, že jsme si vzali Martínka, to jsem nelitovala nikdy, ani na vteřinu, to jako to odpřísáhnu s naprosto čistým svědomím, ale to, že mám velmi často dny, kdy jsem unavená, kdy nemám na sebe čas, kdy já jsem až jako opravdu na posledním to místě. To je jako pravda, že to má. Často si ji slyším, jak udělá. Ale to, Martinku, to děláme často i my, rodiče, který nemusíme 6 hodin denně mazat, takže to si myslím, že se nemůžeš mámě občas divit, ale já ještě chvilku poprosím mamku, co rozhodlo? Vlastně, jaký byl ten okamžik, ten první impuls? Já jsem četl v nějakém rozhovoru s vámi, že vlastně v okamžiku, kdy jste potkali Martinka v domečku a on se ji přišel ti sednout, ano, na klín, tak, ano, tak, ano. Tak to s tebou zavibrovalo a to, ano, byl ten okamžik rozhodnutí. Jo, za chvilku řekneš přesně tu situaci. A řeknu všechno, dám úvod. Jo. Jak jsem říkala, tak vlastně manžel je sám osvojený. My máme i v rodině další, mám osvojené příbuzné, takže to téma pro nás bylo velmi blízké, že Verunka. Teď víš, že jsou z domečku taky přece. No, zapomněl. Dobře. Nedív se, často jsem si pamatovat asi Bambilion Man a... Ano. Tak vlastně to téma pro nás bylo celkově jakoby blízké a vždycky jsme si říkali, že budeme mít první miminko z bříška a pak, že ještě si vezmeme miminko z domečku. Takhle jsme to jakoby měli nastavený od začátku. Tím, že to z bříška nešlo po opravdu desítkách jakoby pokusů, tak jsme právě si zažádali o osvojení. Řekli jsme si, tak to třeba má být, budeme mít první z domečku a pak třeba někdy z bříška. No, byli jsme v klasickém si, osvojitelském teda řízení prostě s tím, že jsme chtěli zdravé miminko do jednoho roka. A pak jsme šli právě teda v rámci toho osvojitelského řízení, musí člověk absolvovat jeden den v dětském domově, kde vám říkají chod toho dětského domova, jak to tam vypadá. A tam, jestli to teda chceš teď vložit. Prostě jelikož se tam šli podívat. Všichni děti šli na hudební výchovu. Já jsem byl asi nejpomalejší v oblíkání. Oblíkal jsem se tam vestu prostě. A najednou tam s máma s tátou a já. Prostě tam k ním běžím a oni, jak se jmenuje šlapečko, já, auto, ačkoliv to řekl stejný táta, on byl trošku zanedbanější, nebo on neuměl tolik slov prostě. Když si ho osvojovali jeho současný rodiče. A jediný slovo, co uměl, auto, a jak jsem to řekl, tak oba úplně,
Vlastně. Pro nás to bylo jako hrozný znamení, že vlastně řekl to slovo, který tehdy říkal manžel, když si ho brali jeho rodiče, jiný neuměl, jenom pořád říkal auto. Auto. A my jsme auto, samozřejmě auto. Tu nemoc neznali. Viděli jsme tam chlapečka, který tehdy byl zapatlaný vazelínou celý, neměl ani vlásky, právě měl úplně jako narovnaný jako ručičky. Jako ty prostě neuměli toto. A vlastně ne, oni nevěděli. Ta nemoc byla tak prostě málo, jako nevěděli tu správnou péči, ty tety, přesně tak. A my jsme se právě ptali, co s ním je, co s tím chlapečkem jakoby tehdy je. A ta jedna teta nám tam začala vyprávět o tom, že má nemoc kůže, že vlastně moc se o tom neví, že teď nám řekla ten název, ale ani ona sama nevěděla nějaký detaily, jaká je prognóza nebo tak podobně. My jsme mysleli, že už Martinka v tu chvíli nikdy neuvidíme, šli jsme dál na exkurzi tím dětským domovem. A pak právě Martínek tam měl muzikoterapii, kreslil tam s jednou tetou a já jsem ještě nebyla právě vůbec maminka, takže jsem nerozuměla tomu, že 2,5leté dítě prostě neumí kreslit, to kreslila ta teta a to nevěděla, takže Martínek mi tam přinesl ukázat obrázek a já, je, ty jsi šikovnej, ten je krásný. A my říkáme do dneška, že se na mě naprdelinkoval, že si prostě jako právě a velmi často naprdelinkování používám ještě teď, což znamená, že prostě když si vedle ní lehnu, tak do ní se otočím zádama a úplně do ní ten zadek tak jako bych jí vlastně tak jako, že jsem vlastně skoro... Prostě si obsadíš mámu, to je jasný. No a právě pak jsme jeli domů a už jsem hledala informace na zahraničních serverech, co to ta nemoc je, už jsme jeli odtamtud a aniž bychom se o tom bavili jako přímo, že bych manželovi řekla, hele to, tak už jsme oba dva věděli vlastně, už jsme nepřemýšleli nad něčím jiným, ptali jsme se, že to není jen tak, že to není náhoda, to, co se tam stalo. A můžu ještě něco říct? Já jsem totiž dřív, jakože, když jsem byl jako v nemocnici prostě jednou, tak jsem tam chytil nemoc stafylokok zlatý. Miminko, a vlastně jako v tom dětském domově jsem nebyl jako mezi těma normálníma dětmama, ale jako ve sklepě jsem tam měl normálně to. Prostě postýlku sám vlastně jediná postýlka v jedné jediné místnosti. Slyšíme se? Martine, pamatuješ si takhle krásně do detailu vlastně všechno od okamžiku, kdy jsi potkal mámu s tátou? Já zase na něco zeptat. Pamatujete si svoje dětství, když vám bylo 2,5 roku a míň? Ne, ale... Tak vidíte, já taky ne. No dobře, ale takže tohle je to všechno z vyprávění, jo? Co říká mamka a tačka. To se znamení a tak to už asi znamení. Ty nepamatuješ, veď? Přímo, jako nebo... To přímo ne. Ale já si pamatuju něco, co už se mi stalo ve 3 letech. To už jsem si vzpomněl na nějaký střípky malinkatý, ale já chápu, že jsou to věci, které potom se z dětství vytěsní. No, já myslím, že jsme docela probrali tu samotnou nemoc, on nám to tam Martin trošku ten rozhovor pěkně doplně. Martínek, dobře. Omlouvám se ti, Martinku. Ještě mi, Martinku, řekni, když se bavíš s dětma, tvýma vrstevníkama, na různých setkáních, protože nebo s kamarádama, tak vy jste založili spolek Ichtyoza, děláte osvětovou činnost, a právě chodíte dobrý, na různý rozhovory. Je dobrý, že my poblíž jinak mýho bratrance a sestřenice a hodně kamarádů, takže za nima často chodím prostě. Oni takže vzděláváš i zdraví děti, kteří tenhle problém nemají, ale zároveň učíte s tím žít vlastně rodiny, které teprve tu nemoc třeba poznávají. Tak jak je pro tebe důležitý potkávat třeba děti, které mají taky ichtyozu? Jak se s nima o tom bavíte? Předáváš jim třeba tuhle tu svoji pohodovost, že to přijímáš? Někdy na besedách to hlavně předávám, ale jako s těma dětma asi v tu chvíli zrovna hraju. A co na nich pozoruješ? Jsou v něčem děti s ichtyozou jiný oproti ostatním dětem, kteří mají zdravou kůži, nebo ne? Asi to, že nedělají to, u čeho by se normální člověk mohl jako spotit. A asi v tom, že jako prostě jinak vlastně se chovají úplně normálně jako děti, co nemají, jakože tutu. Nějak se chovají vlastně úplně normálně. Takže co všechno vy musíte z praktického života umět vynechat? Sport, předpokládám. Určitě vlastně sport. No a sport a to je co říct, jakož chodím na parkour. Měl jsem to teda první trénink, jakož pak se to stalo to, že nemohl trenér, když jsme my mohli, ale pak se to zase obrátilo a pak najednou covid. No, určitě je to sport, jak říkáš, a pak je to o tom opravdu, že když jsou horká léto, tak neexistuje pro nás žádný výlet nebo vůbec ani procházka. To opravdu trávíme, máme už dneska, můžu říct, že už máme doma klimatizaci, takže u klimatizace Martínek, případně máme bazén, který nijak neohříváme žádnýma solárníma panelama prostě nic. Neohříváme, prostě. Čím studenější, tím lepší. Jo,
Jednou dokonce padaly kroupy. Ano, bazén už byl teplej, ale já jsem v kraťasech a v krátkém tričku a vlastně sice s ponožkama a s pantoflema. Zkuste uhodnout, co mě nenapadne. Nevím. Narvat si bambilion kroupů, když byly ve velikosti tenisáku do kapsy, sundat si tričko, ponožky, pantofle a pl, skočit sebou hnedka, sebou skočit prostě do toho bazénu. Máš rád dobrodružství, veď? Jo, a jednou jsem dokonce skočil do bazénu, až místo toho, že se osmělu, ačkoliv se velmi často osmělu. A táta ten tam leze půl hodiny, ten... Snažíme se, aby si to užíval v tom letě i tak, takže právě má bazén a potápí se a skáče a když jsem právě, když už jsem právě fakt zima, když mi je zima, tak se jdu na trampolínu často, když mi je zase horko, tak zase se sebou jdu plácnout do bazénu. Tak. Takže předpokládám, že teda ty základní omezení, si k tomu vrátíme, je, že kůže se nesmí spotit a nesmí být vystavena přímýmu slunci. Mm-hmm. No, přesně tak. No, ona se vlastně nespotí. Zhnědne. No, já to povím, jo. Ona se vlastně nespotí právě tím, jak přes ty vrstvy té kůže tam ten pot ani neprojde, takže oni se nepotějí, když se bavíme o těch středně těžkých a těžkých formách ichtyózy, u té lehčí tam ten pot může normálně být. Právě potom tam dochází k tomu, že ten pot prochází, snaží se projít přes tu kůži, ale nedokáže to, takže vznikají puchýře na té kůži. V tu chvíli už je potřeba začít maximálně chladit, protože jako fatální může být zástava srdce. Bohužel už u některých členů spolku i tohle, co si tím ty děti prošly. Takže to není žádná legrace. Takže opravdu ten sport u tady těch forem ichtyozy, u těch těžších nepřichází v úvahu a když, tak jak jsme třeba, jak říkal Martínek, jednou zkusili, že měl opravdu individuální trénink parkouru, protože si přál umět parkour, že sám jako každý kluk to zkouší. Už umím na trampolíně flip a koláč, že s dopadem na zadek a... Ale je potřeba to v tu chvíli, řešili jsme právě, aby byla klimatizovaná ta hala, řešili jsme, aby mohl mít kdykoliv pauzu a s tím máme, trenérem, takže nemám jako takový ten pro víc dětí trénink, ale ano, prostě ano. Trénink, kde jsem jenom já s tím trenérem. Protože on je jakoby šikula, on třeba měl společenský tance i s partnerkou a hrozně mu to šlo. Ale právě tím, že Martina, takže jsme se střenicí. Potom povíš ty, jo? Ale vlastně tím, jak to byla ta skupinová, tak tam na něj nemůžou čekat. Takže prostě opravdu nepřichází třeba v úvahu i nějaký takovýhle skupinový tým. Musí, když už, tak musí mít opravdu individuální, dejme tomu nějaký program, kde je ten prostor pro něj, aby si mohl odpočinout, aby se mohl napít, kdy potřebuje. Tím pádem my se i snažíme mu to trošku umožnit, to, co on chce, nejenom říct, to nejde kvůli nemoci, takže snažíme se i, aby si vyzkoušel, ať už to byl parkour, teď má koloběžku, streetovou koloběžku, tady vlastně mohl doplnit. To není streetová, ale freestyleová. Jo, se omlouvám. Freestyleová, takže takže už jsme byli, takhle já to mám. Slyšíme se. Součástí vlastně věcí, které máte jinak nebo musíte mít jinak, mm-hmm. právě kvůli ichtyóze je domácí výuka, tak pochopil jsem to, že vlastně by nebylo reálný, aby Marťas chodil do běžné třídy s běžným provozem právě kvůli té standardní péči, kterou musíte každý den podstupovat. Relativně by to šlo. Jsou i děti, které to tak mají. My jsme se teda trošku zase setkali s takovou byrokrací, že my jsme tehdy žádali o asistenta, musí mít osobního asistenta, který by je domazával, hlídal by, aby se nepřehřívali, byl by s nima v té třídě. A vlastně tehdy to bylo tak v konkrétně v našem případu, že nám ho dali na 0,2 úvazku, což by absolutně nevyřešilo tu situaci, kterou on by potřeboval v té škole. To, že by tam byl ten asistent třeba 2 hodiny denně, by vůbec nepomohlo tomu problému. Ale některé děti to tak získají normálně asistenta na celou dobu a jsou, dejme tomu, v té škole s tím asistentem. U těch lehčích forem můžou i bez asistenta, ale tak nějak z praxe víme z toho spolku, že ta kůže se rapidně zhorší. Samozřejmě v některých rodinách to třeba nejde, nemůžou si to dovolit ty maminky bejt s těma dětma doma. Já to tak jakoby beru, že to není primárně u všech možné, ale my jsme se prostě rozhodli, tohle byl pro nás poslední takový bod, když tehdy nedopadl ten asistent, že prostě budeme učit doma. Já jsem si jako malá hrozně ráda hrála na učitelku, tak jsem si tím splnila i tak trošku takový jakoby můj sen. A Martinka teda učíme od první třídy doma, nicméně má skvělou kmenovou školu, tam, kde je zapsán. Když není covid a když to jde, tak tam má normálně on svoje místo, má tam normálně svoje jmenovku, tam, kde on patří, stejně jako ostatní děti, je to normálně státní škola, berou ho normálně jako součást. Vlastně loňské jaro, když byl covid, tak jsme se i zúčastnili distanční výuky, protože ty děti ho znají a berou ho opravdu jako svůj součást, tak se každý den... Podzim. Já myslím, že to bylo jaro. A podzim část taky. Takže normálně se připojoval na ty hodiny a byl součástí i té třídy s paní učitelkou tam.
Ale on to za chvilku pak Martínek určitě rád řekne, ale nám úplně nevyhovuje režim ve smyslu právě toho, že když nevíš, co ta kůže udělá, jak zareaguje, co bude. A teď najednou jsme měli být od 9 na českém jazyce, od 10 na matematice, ale ráno se mi probudil a já jsem věděla, že mě teďko čeká 2,5 hodiny minimálně práce, než to vůbec jako zprovozním tu kůži tak, aby mohl fungovat. Tak to bylo potom spíše jakoby takové pro nás jako nervování, aby jsme to všechno takhle zvládali. A proto Martínka učím doma a vidím tam i ohromný zlepšení kůže. Nepřehřeje se mi, kdykoliv zapneme klimatizaci, kdykoliv si dáme pauzu, kdykoliv potřebuje, dá si přesně do těch očí, odskočí si na toaletu, napije se, protáhne se vůbec ta celkově ta kůže, že ono to je jako škrabou se mnohdy, je to pro ně celkově nepohodlné. Takže já třeba ze své jakoby z vlastní nějakého mého pohledu to vnímám jako ohromné plus. Jsem to velmi vděčná, že tohle to vlastně lze, protože si myslím, jak pro nějaký jeho jako dejme tomu i vývoj, tak ale i jakoby právě pro tu kůži je to ohromný plus. To, že s tím můžeme pracovat celý ten den tak, jak vidíme, že je potřeba a můžeme se o to starat tak, jak to jakoby lze. No a Martinko, ty když porovnáš právě tu výuku, kterou si uspůsobíte tak, jak chcete, podle toho, kdy se vám to hodí, kdy se vám chce, kdy můžete, oproti právě tomu té distanční výuce, která je organizovaná, tak v čem shledáváš ty jako největší bonusy jedné i druhé části? Asi to, že si můžu fakt pořádně přispat. Že já třeba se stávám často v 9, jako nebo někdy poblíž 9, často v 8, v 8:30 třeba. A to je právě toho jedna výhoda, druhá je výhoda, že si kdykoliv můžu právě odskočit, dát si pauzu a můžeme to dělat, kdy chceme a jak dlouho chceme, to je naše výhoda ke všemu, ale jako jinak asi nic jiného vlastně. No možná, že se asi učíme kratší dobu, ne? To právě, jo. Učíme se kratší dobu. Já musím říct, že Marťas teda jako máme, beru to i jako výhodu, on je opravdu chytrej. Chytrej jako i jako když fakt vemu i jakoby IQ, takže jemu opravdu stačí se učit krátce, nemusíme to biflovat. Třeba v první třídě mi říkal, no písanku, tak to dělat nebudu. Já byl, abych jako tulpas psal jedno písmeno na celou stranu, no na to zapomeň, to prostě jako neudělám. Takže jsme přesně psali do mouky a z klacíku a ze šišek jsme dělali písmena. Vlastně říkal, prostě se naučím psát, ale nebudu to tady dělat takhle jak pro mimina, jako celou tu. Prostě tak... můžu něco říct? Ať si normálně ten, který vymyslel písanku, ať si normálně klidně, ať si ze všech písanek, co vůbec existují, udělá táborák. To je dobře, že to řekl takhle, protože to pravidlo s penězma platí i tady a kasírovali bychom potom 40 korun. Kdyby si řekl, ať si tu písanku strčí někam, tak to by bylo za 40 korun. Ať si strčí do, ať si klidně strčí do zadnice. Tak 40 korun. No to není 40 korun. Ne, to by bylo víc, ne? Ne, to není vůbec nic. Dobře. Já vím typ za slovo o zadek, když je to prostý. To si neříkáš. To nebude. To vůbec nepoužívám. No Martinku, a teďko mi řekni, já jsem sledoval nějaký video, kde vy jste, co jste hráli? Vy jste hráli nějakou historickou hru právě s Tomášem Garrigkem Masarykem. Jo, asi vznik Československa. Ano, vznik Československa byl. Ten den, ano. To bylo teda famózní, jakým způsobem jste to pojali. Baví tě to víc, když si hrajete, když si s těma informacemi, které potřebuješ dostat do hlavy, jo, hrajete? Jo, to mě baví. Dokonce si pamatuju, že jsme jednou udělali, jako, že papírový maňásky normálně vznik Československa. To myslím, že David myslí právě. Právě, a mě to strašně bavilo, ale já jsem si prostě musel zapamatovat prostě trošku jenom nějaký úryvek z té slovenský. No jo, část ze slovenský. A pamatuješ si ten úryvek? Jo. Tak říkej. Na Tatru se nám blízká hromě divabě, jo. No, super. Úplný začátek, ale... On mi zrovna Martínek po cestě říkal, že mami, a nemohli bychom taky víc aktivitovat, jako ten David s Michalem aktivitou s těma holkama. A já, no jo, že holky ještě nechodí do školy, my už máme i ty povinnosti zároveň k tomu. Ale... Takže ono s každým ročníkem se samozřejmě množství tady těch jakoby aktivit nad rámec trošku zmenšuje a samozřejmě musíme trénovat podmět s přísudkem a slovní druhy a tak, ale snažíme se to dělat takovou... A to se dá trénovat takhle, nemusíme přímo v té učebnici, ano, ale? Ano. A můžeš to tam jenom ty jenom škrtat, naškrtat a pak to třeba uděláme jenom nějakou zábavnější typem. Ano, nebo na tabletu doplňujeme. Nebo na tabletu, ano. Anebo to uděláme prostě třeba během nějaký výuky třeba toho vzniku Československa. Třeba, určitě, tam se dozvíš, může i psát člověk, určitě. No a Marťa, kam by si chtěl jako směřovat v budoucnu? Co z toho, co se učíte, tě baví natolik, že by si se dokázal tím třeba živit? Třeba by si chtěl být spisovatel nebo můžu fyzik? Říct? No určitě, já se ptám, takže říkej. Hodně se těším na tu prostě
chemiku a fyziku. Mhm, chemii. Chemii a fyziku. Takže by si chtěl třeba mít jako laboratoř a vyvíjet ní? Chtěl bych mít vynálezce. Vynálezce. Protože jsem říkal tam vynálezu se šroubovákem. Aha, jo. Který nebudu odhalovat, jelikož... Neodhaluj, aby jsme ho ještě nemám patentované. Ano, ano, až bude patent, tak já vám ho klidně řeknu. Slibuju, že tě sem pozvu a budeme se bavit těch 20 nebo 40 minut jenom o tom šroubováku a všechno mi to řekneš, jo? Mhm. Tak Martinku, teďko na tebe série osobních otázek. Jaká je tvoje nejoblíbenější knížka? No, Dogman. Cože? Dogman. Je tam jednak málo textu, což já prostě nesnáším knížky, které jsou extra narvaný textem. Ne, že by mě čtení extra nějak bavilo. Prostě ne, že bych se tomu věnoval celý den třeba. Ale ten Dogman je fakt vtipný. Je to prostě policajtovi, který je s hlavou psa a... zachraňuje a velmi často jsou tam extra vtipní scénky. Třeba celý svět najednou zpitoměl. A... To se stalo i ve skutečnosti, ale... Ne, no to je pravda. Ale prostě zpitoměl natolik, že Dogman se vykadil svýmu šéfovi do jeho kanceláře. Najednou tam jeden z těch, co tam pracuje, v ruce přinese toho vínko a někdo se vám vykadil do kabinetu a on... A prostě přineste to a leťák. A ne, ještě to má v ruce a plácnu si a co to tu tak smrdí. Aha, okej. Okay. A pak najednou Dogman prostě dělá výslechy, židle. Prostě namaloval mi podezřelého a tam namalovaný zadek, prostě zadnice namalovaná. A ten fekální humor je takový oblíbený. Vypadá to na velmi zajímavou knihu. No, ne, vypadá. Já jako matka se uklidňuji, že má rád knihy s málo textem kvůli očním vadám a dioptrím, protože je to pravda to, co říkal. Kde je míň textu, to vede, kde jako jasně. Hodně obrázku a málo textu, vej? Mm-hmm. Takže kdy my jsme vyšlo na půdě knížku Babička, fakt ještě se starou češtinou. Už byly se žlouté stránky, ale já ne, že bych si to šel číst během toho, ale při uspávání tátovi. Tati, sečti mi to. A on, mama. A vždycky, co to slovo znamená? Co to slovo znamená? No a teďko, jaký je film, nebo seriál, nebo cokoliv, na co koukáš, co můžeš pustit, na který se koukáš opakovaně. Co tě tak baví, že se pořád tě baví na to koukat dokola a hledat na tom nový věci? No, takže... Za prvý, ne, že bych se na to koukal dokola na tenhle seriál, ale prostě jsem načtvaný, když skončí ta série a nejsou další díly. Jurský park, jakože to je spíš takový animovaný, ne ten opravdický, ten jsme se jednou prostě první díla, hned na začátku jsme to vypnuli. A pak, prosím, teď se mi prosím nesmějte, Lego Friends. No to je super náhodou. A pak jakoby mě baví Star Wars. Jaká pohádková nebo filmová postava je tvýmu srdci nejbližší? S kým jsi si nejvíc podobnej? Jako přímo podobnej ne, ale nevím, ale líbí se mi Mistr Yoda ze Star Wars. Otázka do budoucnosti. Až budeš velkej a budeš ve věku, kdy už kluci zakládají rodiny, tak kolik by si chtěl mít dětí? A jestli vůbec by si chtěl mít děti? Děti rozhodně, ale asi tak. 3 a rozhodně kluky, jelikož aspoň bych si měl s kým zastřílet. Jo, já myslím, že střílej i holky, ale... i holky jsou v armádě přece třeba. Jako jo, ale kolik holek si jen tak řekne, tati, pojďme si zastřílet, udělat nerf fight. Mama na to vždycky vynadala, jelikož se přehřeju vždycky, já jsem rudej, takže normálně by mě stačilo stačí mi dát červený trenýrky, nemít na sobě nic jiného, normálně šťouchnout, oholit mi vlasy a šťouchnout mě normálně do krabice rajčat a já bych měl zavřený oči a vůbec mě tam nenajdete. Slyšíme se? Díky, že jste poslouchali nebo sledovali podcast Slyšíme se až do konce. Najdete ho jak na YouTube kanálu Dva tátové i s videem, tak ve všech veřejně dostupných aplikacích na podcasty, například na Spotify nebo Apple Podcasty. A pokud chcete víc, tak vás pozvu ještě do klubu Slyšíme se Premium. Ten najdete na adrese herohero.co/slyšíme se a každých 14 dní tam pro vás budu nahrávat prémiovou epizodu, určenou jenom pro vaše uši. Mějte se dobře.